Pane Jarábku, 40 minut jste hráli, dalo by se říct, výborně. Vedli jste 2-0, ale jak si vysvětlit to, co se stalo pak? Podobný scénář, jak ten jarní zápas. Absolutně, keď chalani dodržávali taktické pokyny, dobrý blok. Vyhrávali jsme 2-0. Naozaj velká škoda a také chyby, jak jsme dneska robili zadu, by se nemali opakovat, aj keď musím povedať, že Sparta má excelentných útočníkov. Bylo pro ten zápas klíčové, že to srovnání přišlo ještě do poločasu, protože to vypadalo, že to na hráčích i směrem ke druhé půli zanechalo nějaké následky. My jsme jich nabadali, a hovorím aj ten predpoločasom vlastně nastaveném čase na 2-2. Je to dosť na psychiku, jsme jich nabadali, aby jsme hráli ďalej, ale opak byl pravdou po našem rohu. Zase prehratý súboj, myslím, že Vojto Smrža z kontry na 2-3 a už naozaj to bolo sice bola tam snaha, boli tam dobré akcie, ale dozadu to bolo špatné. I tak ale ukázala Karviná, čeho je schopná, protože po těch 40 minut, jak už jsme se o tom bavili, tak byla schopná hrát vyrovnaně, možná dokonce přehrávat jednoho z adeptů na titul. Ostali nám len smutné oči preplač, ale hovorím, boli tam aj výborné výkony, ten spôsob hry bol naozaj dobrý, len dneska sa to hrá na góly a efektivitu a tam Sparta má naozaj dobrých útočníkov. Ďakujem vám za hodnocenie.